Meditace, dech, ukotvení. Krásně, pohodlně se usadíme. Ujistíme se, že je nám teplo a příjemně. Nohy opřeme o zem. Záda máme podepřená a uvolněná. Nesnažíme se je držet zcela rovně. Najdeme si tu nejpohodlnější polohu, ve které se cítíme bezpečně a ukotveně. Začneme pozorovat náš dech. S nádechem vnímáme energii v našem těle, jak směřuje vzhůru, od kořene našeho lůna až do temene naší korunní čakry. Výdech naopak směřuje energii dolů, stahuje naše vědomí k nám samým, do klidu, do bezpečí, zpět do našeho lůna. Nyní necháme nádech volně plynout a soustředíme se pouze na výdech. Naše tělo, všechny naše části na tento blažený výdech tak dlouho čekaly. I samotné části naší duše, které se v nějaké nepříjemné chvíli od nás vzdálily, čekají na tento výdech, aby se mohli navrátit zpět. Nyní jen chvilku pozorujeme naše výdechy. Nádech volně plyne a výdech stahuje energii dolů. S každým dalším uvolňujícím výdechem více a více vnímáme prostor našeho lůna, posvátného místa, ze kterého vychází život. Ta největší síla pozemského stvoření. Nyní můžeme dovolit, aby vše pro nás již toxické a zatěžující uvolnilo a opustilo tento náš posvátný prostor. Můžeme sledovat, jak jako tenké nebo silnější pramínky odtéká tato energie do země. Matka Země si s ní poradí a přetvoří ji v tu nejvíc velkolepou, nádhernou výživu. A teď můžeme sledovat, jak s každým výdechem znovu a znovu vyrůstají v našem lůně nádherné světelné kořeny. Proplétají se zemí a směřují dolů, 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 až k jádru Matky Země. To vypadá jako nádherný, tepající krystal ve tvaru srdce. Naše světelné kořeny se v tomto středu uchytí a my splyneme s nádhernou léčivou frekvencí srdce lůna Matky Země. Víme, že je o nás postaráno, že jsme tu v naprostém bezpečí,
že jsme na zemi absolutně správně. Naše vědomí se nyní může vrátit zpět do našeho fyzického lůna. My naše lůno můžeme jemně pohladit. Navnímáme tu spoustu energie, kterou naše lůno tvoří. Energii, která je tu pro nás a která nás vždy, když to potřebujeme, vyživí. Nyní začneme sledovat náš dech. Necháme volný nádech a výdech jemně, něžně necháme spadnout dolů do klína. A ještě dál. Několikrát nádech a výdech zopakujeme. A poté s vědomím tady a teď otevřeme oči.